A tady leží vlk, kurva. To je nějaký bubnutej. On leží a jezdí, tyjo. Leže. Skáče, tyjo. Ze zhora běží zombík dolů. No, na toho vlka. No. Jistě. Hovno, teď běží na mě, ale. No jasně, no tak když tady očumuješ. No já jsem tam seděl v křoví, tyjo. Jo, na mě jde taky, ne? Na mě taky, mám vždycká všechny. Sekiru. Tady je vlk. Ale to je zemlík. To už běží se spolu další, vacha. Krávo, to byla lába. Tamhle do tý dozadu, pojď. Co si tenež? Au! Kousnu mě do zadku. Tyva, tady náboju do tý, do toho AKM-ka třeba dělá. Tady vestá. Tady je vest. Zásobně do AKM. My jeden, já mám 30 nábojů, to dám hromě. Otevřel, pustil straně, jestli si zavřel. Ne, ne, on se bugnul hlavou skrz to, tyba, tak jsem ho prostě odstřelil, tyba. Už jsou tady i zombíci, vlci tam běhají, tyba. Ty krávo, tam se dělou věci venku, tyba. Oni na sebe půjdou, ne? No, teď jo, tam si souboje hovor. Tyba zombíci, tyba, ne? Tři. Vypadají hned, ty věci, po dvou kousů těch potřeb. Ty vole. Když je sklo, tak je nebo neprostředně, co? Jo? Ne. Ne, sklo ne. Když si to nějak neopravili zase, jo. Před desátce to nešlo. Ty vole, to je dobrý fight, ty vole. Ale ty vole, tady, ty vole, čtyři jsou tady u nás. Ty hrál. Ty hrál, to byl maso. Tyvo, tam víc mají přesilu, ale dostanu šíšku, tyvo. Tak to je hustý, tyvo. To jsem fakt neviděl ještě. Tyvo. Tak superbau, tyvo. Superbau, tyvo. Tak to je. Každopádně psycho, tyvo, tam ještě nejvíc, tyvo. Je to 7,60x54, kdo chcete? Jo, jo. Na svědečko. To kdyby teď někdo přišel, tak ty asi nepochopí. To jsem si říkal, že ty tady běháš po hodičku, mutuješ, vole, najednou se naběhneš a tady ty vole. Taky je ty vole. Orgy je ty vole, jako svině. To je hustý, jsem ale. To je zábava ty vole na vesnici. Když se zbrávajte. Nevím, jak dlouho zajebem se, ty. Ty máte zasklený okna, nebo co? Nemáme zasklený okna, ale máme je vysoko. Jenom taky ty u stropu, hele, ale koukej, ty vole, tadyhle mrtvej vlk. Tamhle je mrtvej vlk poslední, ty vole, běhá tady, jako, koukej. Oni ho mají dobili. Dělík mě přesilu jako vada. On tam je sejmul. Jde to prostředí. Ty střílíš normálně zombíky vzadu, vej. No, dva vlci najednou jsou tu. Tři.
Tam běží zombík, ty vole, z lesa zase, ne? No právě. Mně přijde, že se furt jako dospavnovávaj. Jako... Zetka nezastřelí při zetrvání zombíka, ale... No to nebude výhra, když vyhrajou zombíci, teda, ty vole, vlci. Ono je to jedno. Ale... Radši ti jdou zombíci. Pojď ještě na druhou stranu. Tak mohou zavřít sásky na Twitchi, ty vole. Twitch? Jako zombíka při zetrvání, ale tam to je to. Tam vzadu zase vybíhá z lesa nějaký Petra sobě. To ty mám tři. Cící ten blok jak tam čouká, ty vole. Tu mrtvolu ožírá, no co? Nic, zem tam žere. Zčistí žaludek. Žádnýho mrtvýho vlka nevidím, ale. No já taky ne, ale byl tam předtím. Nebo jenom ležel. Odpočíval. Ležel. To máte za honku u nás, tam zombici. To je ty vole sajbo. Ty tam se perou, jo, jo, no, už jakou dobu, ty jo. Tebe se stojí fronta u dveří, tak asi. No, to koukám, ty tam už tady je smrtěný. Ty to ani nestíhneš všechno postřílet, ty když to pustíš. To řistíš tady, ty jo. To nemůžeme, musíme počkat. Až se navzájem vyběhu. Jako dolů. Petra jste tam krájí, ty jo. Na Orloji. A ty vlky bych chtěl dostat, ale prostě nevím, jak jsi to. Tak se plazí, ne, ty jo. Na zombíky super. No a vlci a Petra vyhráli. Jsou tady jenom teda, jsou tady no, čtyři. Pět vlků ještě vlevo jeden, ty no. Čtyři, pět, vidím jich. Šest, sedm, no, ty vole, jich vidím. A zombíky jeden je u Petra se. A dva plazivý tady. Nechci zase, ne? No, to bych chtěl vždycky odevřít, zastřelit jedno a zavřít. No tak vy tam dva, tak jednu otvírujte a zavírujte a druhý střílejte. Tak jako jak? Tak tři, dva, jedna, odvírám. Mezi dva jsem se trefil. A je, oni si toho nevšimli. Oh. Kráva, čtyři náboje na jednou vlka, si až prdel bylo. Dobrý. Kurva. Ne, to jsem kůl, já taky navíjem, ty vole. Jo. Dobrý. Jsi po nich? Jo. Já jsem se zavřel v koupelně s ním. Dobrý, jsem tam zavřel. Počkej, počkej, počkej. No, dobře. Kolik tam ještě? Zombík. Tady je ten plazivec, dobrý. Příko, nevidím to. Tak ne. Skáče v tý koupelně, pravdě. Co šli, tam co šli.